dálnici, jako by opravdu všechno bylo. Já si nemá dítě, ne? Na 150 km na povratu víkend. Ani to bylo vždy, když byl billboard, to bylo absent, nebo lepší plakát. Klid z Hodičína v Libouci, zabítá v silnici. Dlouho postojíte v koloněji na výjezdu z Brna na Kuřim, kolona je kopec dolů. Uspadá je také silnice 23 za náměští nad Oslavou směrem na Třebíč, je tam semafor. Ještě... ...státní úrovni, přijde dál spolupracovat se stranou TOP 09. Martin Půta, hejtman Libereckého kraje, je hostem 20 minut radiožurnálu. Zdravím vás do našeho přenosového vozu. Dobrý den.